Myšlenka Noci kostelů k nám přišla ze sousedního Rakouska, kde v roce 2004 jeden z laiků, kostelník v jednom kostele, nechal večer otevřený kostel, rozsvítil svíčky a zjistil, že návštěvníkům se tato noční atmosféra líbí a do kostela přišlo spousta lidí. V dalším roce už byl vytvořen tým, který zpracoval jednotný vizuální styl pro Noc kostelů a připravoval propagaci. V tomto roce, v roce 2005, se předpokládalo, že se zapojí asi 60 kostelů, ale výsledný počet byl jenom ve Vídni 200 kostelů. Noc kostelů potom navštívilo na 100 000 návštěvníků. V roce 2006 se Noc kostelů rozšířila také do Lince a o rok později, v roce 2007, už byla také v Salzburgu, Grácu a Klagenfurtu. V roce 2008 i v letošním roce probíhala Noc kostelů v celém Rakousku ve všech diecézích. U nás v České republice proběhla Noc kostelů v Plzni, v Čisté, u Rakovníka, v Bělé nad Radbuzou, v Brně, ve Velkých Pavlovicích, Adamově, Mikulově, Letonicích a v Třebíči a také v jedné farnosti ve Středočeském kraji v Bošíně. Celkem se zúčastnilo 35 kostelů. Noc kostelů přilákala návštěvníky nejen z České republiky. Samozřejmě, že těch z Brna a okolí bylo nejvíc, ale přilákala také návštěvníky například z Rakouska, ze Slovenska i z Čech. Možná, že také v naší republice, podobně jako v sousedním Rakousku, spontánně vzniká tradice, která věřím, že se rozšíří i do dalších měst i okresů. Podle dostupných informací také na Slovensku některé diecéze zvažují, že se příští rok k této Noci kostelů připojí. Je zajímavé, že jen na program na místě bývalého kostela svatého Mikuláše na náměstí Svobody přišlo víc jak 20 000 návštěvníků. Noc kostelů je akce ekumenická. V Brně se jí zúčastnilo 6 křesťanských církví, které se zapojily se svými modlitebnami a kostely. Pro účastníky Noci kostelů byla připravena řada propagačních a zajímavých a inspirativních materiálů. Byly například připraveny zápalky s termínem Noci kostelů, brožurka, která připomínala všechny programy, všechna místa, která nabízela Noc kostelů a otvírala své dveře do kořán svým návštěvníkům. A já bych ráda ještě připomněla poutnický pas. To je nápad kolegyně Zlatky, která vymyslela, že by si všichni mohli na místech, která navštíví, nechat dát pamětní razítko a všichni sběratelé, kterým se to povede třeba za tu Noc kostelů, potom dostanou certifikát poutníka v našem diecézním muzeu. Ale byla i radostná zpráva pro ty, kteří to nestihli za jednu noc, že kdykoliv potom během konání bohoslužeb v těch místech, modlitebnách i kostelích mohou razítka dostat i dodatečně. Každé místo, které se zapojilo do Noci kostelů, připravilo pro své účastníky a hosty vlastní propagační materiály, které si mohli potom donést domů na památku a které budou na těch místech k dispozici i nadále. Pro návštěvníky, kteří nebyli z Brna, byla připravena přehledná mapka, která připomínala a naznačovala lokalitu všech zúčastněných míst v Noci kostelů 2009. Kostel svatého Tomáše je, myslím, velmi významné místo, zejména pro historii města Brna. Ten kostel byl posvěcen v roce 1356 a je dobře vědět, že byl stavěn zároveň s katedrálou svatého Víta na Pražském hradě a že tu stavbu prováděla stejná parleřská huť, jako stavěla pro Karla IV. To je proto, že zakladatelem zdejšího kláštera byl markrabě Jan Jindřich Lucemburský. A ten měl s tím místem stejný záměr jako císař Karel IV. S pražskou katedrálou, totiž, že se ten kostel měl stát jakousi rodovou svatyní a zároveň pohřebiště moravské lucemburské větve. To je jakoby první kapitola.
Při té příležitosti, při tom svěcení kostela, taky císař Karel IV. Daroval zdejšímu kostelu velmi významný dar, a sice ikonu Panny Marie, která je nazývána Madonna Svatotomská a která právě hrála velice důležitou roli v těch dalších kapitolách historie kostela. Teď bych asi měl zmínit obléhání města Brna Švédy a rok 1645, kdy vlastně 15. srpna toho roku tady přes kostel a přes zdejší klášter byl veden poslední švédský útok na město, který vlastně měl rozhodnout o osudu celého toho obléhání. Není pravda to, co říká ta krásná legenda, že to obléhání skončilo tím předčasným zvoněním v 11 hodin. Naopak bojovalo se až do pozdních večerních hodin a vlastně přes už téměř zbořený klášter obránci města vytlačili švédské vojáky a tím se vlastně rozhodlo o osudu celého města. Takže myslím, že to je něco, co na tomto místě si i obyvatelé města Brna můžou připomenout a měli by si připomínat. Sice historie nemá ráda kdyby, ale kdyby to takhle nedopadlo, tak tady možná dneska už město Brno nestojí. V této místnosti